prezentují Sonika a Walter Whiteovi. Natočeno v Jižní Africe. Kdo přebývá ve skrýši nejvyššího, ve stínu všemohoucího bude spočívat. Hospodinu řeknu, jsi mé útočiště, můj hrad, můj Bůh, v něhož já doufám. Pokud nesejdeme z cesty, po které nás vede Pán, a neopustíme jeho učení, které nám dal v minulosti, v budoucnu se nemusíme ničeho obávat. Výroba televize Light Channel ve spolupráci s Clash of Minds. Tohle je Sam? Říkáme mu Sam, protože nevíme, jestli je to Samantha nebo Samuel. Poznáme to podle toho, zda snese vejce nebo ne. Takže zatím je to jen Sam. Příběh o soužení a naději. Ve skrýši nejvyššího. Epizoda druhá. Od temnoty ke světlu. Když jsme se s tím knězem setkali, můj otec už byl mrtvý. Pamatuješ? Mhm. Vzpomínám si, když byl velmi nemocný a umíral v nemocnici. Také si skončila ve stejné nemocnici, takže jsem běhal mezi tebou a jím. A pak můj tatínek zemřel a ty ses vrátila domů. Pak se narodil Robert a začaly problémy. Když tento katolický kněz konečně vyřešil náš problém, ale ve skutečnosti mě chytil do pasti, abych uvěřil lži. Fungovalo to, protože jsme se oba vrátili do kostela, zpět k rituálům. Měli jsme ale normální život, ale žádný vztah s Bohem. Byly to jen rituály. Ano, mohli jsme dokonce chodit do kostela ve sportovním oblečení. Šli jsme tedy do kostela, činil si pokání. Pokání, ano. A pak jsme šli sportovat ve sportovním oblečení. Přesně tak. Neexistoval žádný vztah s Bohem, žádné poznání. A pak jsme se rozhodli, že měli jsme takový klid. Můj otec zemřel, měli jsme trochu peněz navíc. A já jsem prošel naší chodbou, byl tam oblouk a pak další oblouk. Tam jsme si zatelefonovali. A pak jsme šli do jídelny, kde byl malý otvor, kterým si podávala jídlo z kuchyně. A když jsme měli hosty, pořád jsme na sebe naráželi. Vzpomínáš si? Ano, byla malá. Byla malá, byla stísněná. Musela si projít dveřmi a podávat jídlo otvorem, chodit kolem a tak dále. A myslím, že jsme na sebe narazili po 50. nebo po 100.
podíval jsem se na to všechno a řekl jsem si, tohle pro mě nefunguje, nefunguje to pro nás. To nám nesedí. Podíval jsem se na tu stavbu a vylezl na půdu zjistit, v jakém je stavbu, co je nosná zeď a co není. A když jsem ukojil svou zvědavost, vzal jsem těžké obouruční kladivo. Aniž bys mi vysvětlil, co máš v plánu udělat. Byla jsi na mě naštvaná? Nebyla jsem si jistá, co se děje. A v příštím okamžiku už mi v kuchyni létalo kladivo. A já na tebe křičela, co děláš, co děláš? Ne, to je v pořádku, bude to dobré. A ty jsi pořád mlátil. Zboural jsem celou stěnu, jeden celý oblouk a všechno na chodbě, všechno jsem to rozbil na kousky. A protože jsem to já, neudělal jsem žádná opatření. A všechny koberce a všechno bylo plné prachu. A měla jsi z toho velkou radost, že? Ne. Viděla jsem, jak jsi před mýma očima zdemoloval celou kuchyň. A pak jsem se otočila a uviděla naše tři děti stát ve dveřích. Byly celé zaprášené, jen byly vidět jejich velké překvapené oči. Ale bylo tam hodně místa a už jsme do sebe nenaráželi. Ano, ale chvíli trvalo, než byl obyvatelný. Řekla jsi mi, jak budu teď vařit. A v garáži byl malý vařič, který jsem tam dal pro tebe a řekl, tady, je s tím nějaký problém? Jeden malý sporák. Ano, každopádně jsme ho opravili, ale kuchyně byla zničena. Stejně to nebyla moc pěkná kuchyně. Začali jsme tedy hledat někoho, kdo by ti postavil pěknou moderní kuchyni. Otevřený prostor. S otevřeným prostorem, otevřenou plochou a další věci. A nakonec jsme se nezastavili u zdemolované kuchyně, ale také jsme zničili téměř vše ostatní. A nakonec to vypadalo docela hezky, že? Pak ale přišel tesař. Byl to Němec. Když vešel, řekl mi, chci, abys věděl, že chodím s Ježíšem. To byla červená vlajka. Pro mě to byla červená vlajka, protože jsem byl ateista. Ale byl jsem rozpolcený, protože... Chodil jsi do kostela. Chodil jsem do kostela, ale byl jsem ateista. Jak je to možné? A pak jsem mu to vyhrkl a řekl, klidně si choď s Ježíšem, já chci jen kuchyň. Dostal to. Ale byl to tvrdohlavý člověk. A dal ti... Leták, ano. Podíval jsem se na něj a nechtěl jsem být nezdvořilý, cítil jsem se trapně, protože už tak jsem byl hrubý, tak jsem ho vzal a uložil do šuplíku. A on se nám postaral o kuchyň. A ten leták nám zůstal v šuplíku asi jeden rok. Celý rok jsme se ho nedotkli. To jen dokazuje, že když to dáš do šuplíku, tak už se ho znovu nechytneš, že? Možná by se člověk měl zbavit všech věcí, které ho tíží. Naštěstí jsme to neudělali. Ne, neudělali. A pak jsem studentům přednášel o evoluci. Byla to třída mediků. Asi 400 studentů. Vysvětloval jsem jim vývoj ledvin. A jedna mladá dívka zvedla ruku a řekla, promiňte, doktore Vajte, nevěřím ani slovu z toho, co říkáte. Věřím, že je stvořil Bůh, nic takového jako evoluce neexistuje. A já jsem se jí vysmíval až k slzám. K velké radosti ostatních studentů jsem ji úplně zničil, kteří se smáli,
nevím, smáli se jí a posmívali se jí. Někdy je to velmi obtížný terén. Jen pro informaci, tato mladá dáma nás kontaktovala o mnoho let později a řekla, že je to ta dívka, která seděla ve tvé třídě. Poslala nám fotku. Poslala nám fotku a řekla, že nemůže uvěřit, že jsem se stal věřícím. Ano, fascinující. Ale stejně, protože jsem to tehdy dělal, trápilo mě svědomí. Trápilo mě to natolik, že jsem se toho pocitu viny musel nějak zbavit. Vzpomněl jsem si, katolická církev přece umí vyhánět démony, dokáže zahnat i pocit viny, stačí se přiznat a jako mávnutím kouzelného proutku je vina pryč a tak. Jsem šel do kostela, abych našel kněze a řekl mu, jsem chudák. A on tam nebyl. Šel nakupovat. Byla to vlastně taková zajímavá zkušenost, protože on šel nakupovat a já tam seděl a cítil se provinile. Je to takový protimluv. Na jedné straně jsi ateista, na druhé straně musíš přiznat, že církev pro tebe něco udělala, takže Bůh existuje, ale jediný kontakt, který s tímto Bohem máš, je prostřednictvím této církve. A ona ti říká, že musíš se vyspovídat ze svých hříchů knězi. Co když tam kněz není a ty se nemůžeš vyspovídat ze svého hříchu? Co když vyjdeš ven a srazí tě autobus a ty jsi se nevyznal ze svého hříchu? Je tedy zřejmé, že máš problém na druhé straně, pokud tam vůbec nějaký je, že? Je to všechno tak absurdní. Zeptal jsem se jeptišky, kde je? Řekla, šel nakupovat, za chvíli se vrátí. Proč si nesednete do kaple a nečekáte na něj? To jsem udělal, ale byl jsem velmi nervózní. Protože jde o čas. Jsem zaneprázdněný člověk, nemám čas čekat na odpuštění. A když mě srazí autobus, aniž by mi bylo odpuštěno, co pak? Máš německý temperament. Ano. Jak jsi přežila všechny ty roky s mým německým temperamentem? Naučila jsem se to. Ty ses to naučila? Ano. Jak jsi to zvládla? Jak jsem to zvládla? Ano. No... Kdyby mi bylo řečeno, v tomto režimu musel bych si najít kněze za všechny ty chvíli, kdy jsem ti komplikoval život. No, není to snadné, protože netrpělivost ve skutečnosti ubližuje druhým lidem. Ano? Ano. A nedělání si času na ostatní, víš, když jsme na někoho netrpěliví, nikomu to nepomůže. Zlepšila se tvá trpělivost se mnou, nebo je ještě hodně prostoru pro zlepšení? O mnoho lepší. Je to lepší? O, ano. Ale může to být ještě lepší? Ano, to může. Odložme každou přítěž a hřích, který nás tak snadno svazuje, a vytrvale pokračujme v závodě, který je před námi. Nespouštějme oči z Ježíše, původce a dokonavatele naší víry.
seděl jsem v té kapli, byl jsem velmi frustrovaný, protože jsem měl spoustu práce. A celá situace mi nedávala smysl. Pokud Bůh existuje, proč s ním nemohu mluvit? Proč mu to nemůžu říct? Byl jsem zlobivý a je mi to moc líto, pokusím se to napravit. Proč mu to nemůžu říct? Musel jsem počkat na kněze, ale ten odešel na nákupy. A ty jsi Boha neznal, tak jak jsi měl vědět, jestli ti Bůh naslouchá? Přesně tak. A jak jsem tam tak seděl a díval se na oltář, tam byl malý kalich. Místo s klíčem a s červeným světlem nahoře, které ti říká, že uvnitř je nejsvětější svátost. A nejsvětější svátost je pravé tělo Kristovo. To nedává smysl. Ty však máš jednoduše věřit, že tato Eucharistie byla proměněna v doslovné tělo Kristovo. Ale je to jeho mrtvé tělo, protože bylo obětováno. Byl skutečnou doslovnou obětí, takže je mrtvý. A tak tam sedím a přemýšlím o těchto věcech. A já si říkám, stejně s ním nemůžu mluvit. Je tady v té skřínce, ale je mrtvý. A jak to vůbec může dávat smysl? Teď musím počkat na kněze, abych mu mohl říct, co mám za problém. A když jsem se na to podíval z vědeckého hlediska, začal jsem si myslet, že jsem se zase nechal napálit. Nemělo to logiku. Vůbec to nedávalo smysl. Byl jsem čím dál víc frustrovaný, protože kněz stále nepřicházel, až jsem si nakonec řekl, má tohle náboženství vůbec nějaký smysl? A proč tu nedochází ke kontaktu? Proč potřebuji tohoto prostředníka? Kdo je ten kněz, že by to měl být on? Jak to funguje? A já jsem se rozhodl, to nedává smysl. Chtěl jsem to vzdát. Ale zpětně jsem něco řekl a vlastně nahlas k této posvátné svátosti. Zpětně nevím, jestli to bylo dobře nebo ne. Pravděpodobně ano. Rozhodně to bylo pro dobro věci. Samozřejmě, že ano. Ale kdybych věděl, co to bude obnášet, možná bych mlčel. Ale já jsem řekl, pokud existuješ, zjev se mi. Ale co se týče mě, s tímhle jsem skončil. Těžká zkouška prožitá z Boží milosti oplývá trpělivostí, bdělostí, statečností, hlubokou a trvalou vírou v Boha. Pouze vítězství křesťanské víry umožňuje věřícímu trpět a přesto být silný. Podřídit se a tak zvítězit, být umrtvován po celý den a přesto žít, nést kříž, a tak získat korunu slávy. A tak jsem odešel, aniž bych se zbavil svého břemene, protože kněz nepřišel a já se vrátil ke svému ateistickému životu. Ale já jsem vyzval Boha. Řekl jsem, pokud existuješ, zjev se mi. Pak jsem se vrátil domů. Co jsem udělal? Něco si hledal a byl si opět netrpělivý. Já netrpělivý? Ale ne. Ano, byl si netrpělivý. Naučil jsem se trpělivosti. Ne, ptal ses mě, kde je nějaká věc a já jsem řekla,
Jak to mám vědět? A pak si začal otevírat zásuvky v kuchyni. Neřekla jsi mi, že to zůstalo v šuplíku tom a tom? Nepamatuji si to přesně. Vždycky víš, kde co je? Nepamatuju si to. Ale začal si otevírat šuplíky. A přímo tam ležel leták, který tam ležel celý rok. Vzal jsem ho. A začal jsem ho číst, ale leták byl v němčině. A byly na něm tři verze přikázání. Existovala přikázání zapsaná v Bibli. Na protější straně jsou stejné jako v katolickém katechismu. A třetí verzí bylo desatero přikázání, jak je zastává luteránská církev. A dále se tam píše, římskokatolická církev změnila Boží přikázání. Díval jsem se na to a říkal, to nedává smysl, co je to za nesmysl? Zavolal jsem na tebe a řekl, podívej se na to. Víš, co je zvláštní? Od té doby jsem to zažila jen zřídka. Ale když jsem se podívala do brožury a uviděla tvrzení, že se přikázání změnila, jako by mi spadly šupiny z očí. Duch svatý působil na mou mysl. Od té doby jsem to nikdy necítila tak silně. V tu chvíli jsem věděla, že je to důležité. Nevěděla jsem proč, ale věděla jsem, že je to důležité. Ale nevěděla si proč. Že je na tom něco důležitého. Podíval jsem se na to a řekl, to není možné. A zeptal jsem se tě, máme Bibli? Žádnou jsme neměli. A pak jsem si vzpomněl na tante Kipi, která mi po smrti odkázala všechno, co měla. V krabici. Chudák paní, která strávila většinu života na vozíku. Byla to velmi dobrá přítelkyně mé matky. Byla to mladá dívka a kamarádila se s mojí mámou. Jednoho dne byla napadena na ulici v Kapském městě. Muž ji udeřil prknem do hlavy. A Kipi skončila jako invalida na invalidním vozíku a neschopná chůze. Ani mluvit nemohla. Měla ochromenou ruku a nemohla mluvit. Říkávala, nemůžu mluvit. A byla tak frustrovaná, protože nemohla říct, co chce. Člověk musel hádat, co asi říká. Táta ji vozil k nám domů, aby byla trochu víc doma. A pak si ji vzal zpátky a když zemřel, pokračovali jsme v tom, mi vzpomínáš? Ano. Musela si jí pomoci na toaletu a pak zpět na vozík. Ano. A my jsme museli hádat, co chtěla říct. Ano, ale byla velmi zbožná, velmi věřící. Velmi věrná, velmi zbožná. A trpělivá. Nevím, jak dlouho byla na vozíčku, pravděpodobně asi 50 let. Velmi dlouho. Velmi dlouho. A když zemřela, odkázala mi všechno, co měla. Vešlo se to do jedné krabice. Byly tam staré německé časopisy. Myslím, že pár pletacích jehlic a Bible. Pomyslel jsem si, tam musí být Bible v té krabici. A dal jsem tu krabici do garáže, protože co bych s ní dělal? Nebylo v ní nic cenného. Ale protože byla teta tak blízko nás, neměl jsem to srdce ji vyhodit. Tak jsem ji dal do garáže. A nepřipomněla si mi ty, že by v té krabici mohla být Bible. Je to možné. Myslím, že ano, že? Podívej se do té krabice. Možná tam
kýpi měla Bibli. Šel jsem si ji vzít a světe div se, byla tam velmi stará, opotřebovaná, malá německá Bible. Nebylo pro nás snadné najít v ní desatero, ale nakonec jsme je našli. A světe div se, bylo to přesně tak, jak stálo v letáku. A co tedy říká katechismus? Náš nejstarší syn naštěstí chodil na hodiny katechismu. A na poličce měl knihu katechismu. Vzali jsme si ji, podívali se na ní a ejhle, bylo to přesně tak, jak bylo uvedeno na letáku. Neměli jsme luteránskou Bibli, ale to nám stačilo. Co se tu děje? O co jde? A zavolal jsem tomu tesaři. Bylo to o rok později. A říkám mu, vzpomínáš si, jak jsi u nás asi před rokem byl? A dal si mi ten leták? A on řekl, ano, vzpomínám. A řekl jsem, četl jsem to a rád bych věděl, o čem to je. O co tady jde, mohl bys mi vysvětlit, proč desatero bylo změněno, o co jde? A on se zeptal, mohl bych k vám přijít a vysvětlit vám to? Řekl jsem, jistě. Pamatujte na sobotní den, abyste jej zachovávali jako svatý. 6 dní budete pracovat a dělat, co je vaší náplní práce. 7. den je však sobotou Hospodina, tvého Boha. Ani ty, ani tvůj syn, ani tvá dcera nebudete vykonávat žádnou práci. Ani tvůj služebník, ani tvá otrokyně, ani tvůj dobytek. Ani cizinec, který je ve tvých branách. Za 6 dní učinil Hospodin nebesa, zemi, moře a všechno, co je v nich. A 7. dne odpočíval. Proto Hospodin požehnal sobotní den a posvětil ho. Ten večer přišel k nám domů a seděli jsme prakticky celou noc. A prošel knihy Daniel a Zjevení? Ano. Najednou, až do rána, nešli jsme spát. A Daniel 7 mě zasáhl jako tuna cihel. Do písmene se naplnilo proroctví a přitom bylo napsáno o stovky let dříve. Pomyslel jsem si, to není možné, musí to být podvrh. Pamatuješ si na to studium Bible? Ano, velmi dobře. Vzpomínám si, že mluvil německy, moje němčina nebyla tehdy moc dobrá. Četl ti z německé Bible a já se na to dívala. Vlastně jsme tam šli a oba jsme si koupili Bibli. A sledovala jsem to v anglické Bibli a byl to ten nejpodivnější pocit. Rozuměla jsem každému slovu, které četl německy. Bylo to, jako bych četla v němčině a ne v angličtině. V mé mysli to bylo automaticky přeloženo. A rozuměla jsem všemu, co říkal. Ano. A jsem si řekl, tomu nemůžu věřit. Druhý den jsem se vydal na univerzitu. Vzpomínáš si, hrál jsem squash s profesorem z teologické fakulty a když jsem se ho na to zeptal, neměl tušení, o čem mluvím. Zeptal jsem se, jestli si můžu půjčit v jejich knihovně něco. A tak jsem si tam tím prošel. Nepamatuji si všechno, čím jsem prošel, ale na konci toho pátrání jsem nemohl popřít historii. Nemohl jsem popřít, že všechny tyto říše přicházely jedna po druhé. Nemohl jsem popřít malý roh, nemohl jsem vyvrátit to, co říká Bible. A naprosto mě to ohromilo. Pokud jde o mě, Bible byla samozřejmě
jen kniha pohádek. Nikdy jsem ji nečetl. A tady jsem byl konfrontován s proroctvími. Přijmout to pro mě bylo těžší než pro tebe, že? Vzala si to mnohem snadněji než já. Bůh to řekl a já tomu uvěřila. Bylo to tak snadné. Ano, ale nemohl jsem. Ale ty jsi nemohl. Ne. Nejdřív jsem musel zjistit, jestli je to opravdu pravda. Snaží se mě oklamat, lžou mi. Je to jen další trik v mém životě. A při jedné z dalších návštěv jsem mu řekl, pokud je to v Bibli pravda a toto proroctví je nevyvratitelné, pokud to nemohu popřít, tak co ten nesmysl v Genesis? Byl jsem evolucionista, že? Mluvil jsem s ním o evoluci a snažil se mě přesvědčit, že Bůh stvořil svět za 6 dní. Pamatuješ si, jak jsem se k němu choval? Řekl si, to je nesmysl, jak bych tomu mohl věřit. Co jsem řekl, nevzpomínám si. Druhý den se vrátil se stohem knih, které ti dal. A ty si je přečetl za týden. Vrátil se mu je a řekl, že je to naprostý nesmysl. Takovou hloupost jsem v životě nečetl. Takový nesmysl. Chudák. Chudák. Ale co udělal? Vrátil se s dalšími knihami. Přinesl další knihy. Prošel jsem je a řekl jsem mu, nevěřím tomu, je to nesmysl. Na univerzitě jsme měli kreacionisty a rádi si z nich děláme legraci. Protože pokud jde o evoluci, jsou naprosto nevzdělaní a ignorantní. Problém je ale v tom, že všechny církve v podstatě věří v evoluci. Je to pro ně v pořádku, že mají Boha, ale přesto věří, že došlo k evoluci. Pokud však věříš v evoluci, popíráš celý plán spasení. Jde o to, že tě tato osoba konfrontovala s něčím novým. Najednou tu máš 6denní stvoření a v duchu si říkáš, katolická církev nevěří ve stvoření za 6 dní. Ne, vlastně jsem se toho kněze zeptal už před rokem, když jsem se vrátil do kostela. Co si myslíš o evoluci? Řekl, že evoluce je fakt? Ano, a holandská reformovaná církev říká, ne, věříme v evoluci. Takže to pro tebe byl nový koncept. Ano. Jak můžete? Dobře, plán spásy a evoluce se tedy vzájemně vylučují. Protože podle Bible přišla smrt na svět v důsledku hříchu. Takže člověk již existoval. A podle evoluce smrt vede k přežití nejsilnějších. A nakonec se člověk vyvine do své současné podoby. Smrt je tedy prostředkem k vývoji ve vyšší bytost, zatímco Bible říká pravý opak. Tato vyšší bytost zde byla již dříve a smrt je důsledkem hříchu. A jak do toho zapadá spasitel, který má porazit smrt, která měla člověka přivést zpět ke správnému myšlení. Logicky to nedává smysl, takže buď má pravdu evoluce nebo Bible, ale obojí nemůže být správné. Tak jsem mu řekl, nevěřím zprávě o stvoření. Jsem evolucionista, jsem vědec a zasypal jsem ho vědeckými argumenty. A řekl mu, všechno je staré miliony let a jsou to vědecká fakta. Stejně jako by to dnes tvrdil Richard Dawkins. A on se mnou ztratil trpělivost. Řekl mi pak, dobře, s evolucí nemám problém. Ty jsi ten, kdo s tím má problém. Tak to naprav. To byla dobrá výzva. Byla to dobrá výzva. Vzal si knihy a odešel. Byl jsem naštvaný, protože mi nic z toho nedávalo smysl, ale ty jsi byla docela spokojená. Ano, byla. Neměla jsi ten problém? Ne, neměla. Dobře. Tak jsem se vrátil na univerzitu a řekl jsem si, co teď?
jak tuto záležitost vyřešit. A pak jsem to pustil z hlavy, pak jsem měl přednášku o genetice. Opět k této třídě zdravotníků. Učil jsem kurz genetiky. A když jsem se učil lekce, abych byl připraven na přednášky, nejprve jsem začal přemýšlet o genetice a evoluci. Protože přírodní výběr na úrovni genů nefunguje. Funguje pouze na úrovni fenotypu. Existuje o tom řada přednášek, které si lidé mohou vyhledat. Ale začal jsem přemýšlet o tom, jak to vzniklo. A vzadu v mé mysli začal hlodat malý červík pochybností. Pak jsem vedl také kurz filogenetiky a evoluce. Byl jsem zabraný do učebnice, kterou jsem četl, a říkal jsem si, je v té učebnici něco špatně? Tak jsem šel do knihovny a dokonce jsem se modlil, což mi bylo a přišlo velmi hloupé, protože jsem nevěděl, jak se modlit. Nikdy jsem se nemodlil, ale když jsem řekl, pokud existuješ, ukaž se mi, byla to modlitba. Není rozhovor s Bohem modlitba? Pokořil jsem se před Bohem, v něhož jsem nevěřil, a řekl jsem, jestli je na tom něco špatně, ukaž mi to. V mém obvyklém stylu. Vzal jsem si knihu z police, půjčil si ji a odešel. Jeden kolega mě zastavil a řekl, máme také novější vydání této knihy. Právě dorazila, je vzadu v krabici. Překvapivé, jak to věděl. Vrátil jsem se do knihovny, šel do těch krabic a samozřejmě tam bylo nové vydání. Vzal jsem je obě do své kanceláře a začal číst. Velmi mě šokovalo, že nové vydání je velmi vágní. Ovšem, co se v té staré zcela otevřeně tvrdilo. Ve staré například napsali, že mezi tím a o ním neexistují žádné přechodné fosílie. A nevíme tedy, proč by měly existovat, ale neexistují. A nová kniha tyto věty zcela podcenila a přehlédla. Stará byla tedy poctivější než nová. Zajímalo mě, proč jsou neupřímní. A tak začalo mé hledání, ale tady se nebavíme o evoluci. Ale co se stalo, když si přednášel postgraduálním studentům? Jo, dostal jsem se do bodu, kdy jsem si položil řadu otázek. Ve skutečnosti jsme o těchto otázkách natočili seriál, je na YouTube. Jak si je pamatuji, nedalo mi to klid, tyto překážky v evoluční teorii. Když jsem studentům předložil těchto 10 otázek, jen samotné otázky, protože některé z nich byly prakticky nezodpověditelné. A evoluci zařadil spíše do oblasti víry než vědy. Moji kolegové byli tak naštvaní. Vzpomínáš si? Vrátil jsem se. Všichni byli šokováni. Jeden z nich doslova pěnil vzteky. Proč se zlobili? To je důležitá otázka. Velmi důležitá otázka. Proč se zlobili? Kdyby to byla jen hloupost, kterou jsem vymyslel, mohli říci, nebuď hloupý, tady je odpověď. Proč se tedy zlobili? Protože na ni nedokázali odpovědět. Nemohli odpovědět, byli v pasti. A opět se zvedla další dívka, absolventka. A řekla, tyto otázky mi ukázaly, že se nemusím vzdát své víry. Když přišla na univerzitu, byla prý věřící,
a že je teď ateistkou, ale vidí, že byla oklamána a podvedena. Okradena o víru. Okradena o víru. Pak se rozlobili, protože nemohli odpovědět. To vedlo ke zcela nové kapitole našeho života. Protože od tohoto počátku, od této malé skvrny, konečně otevřela zcela novou kapitolu a věrohodnost Bible, která byla v sázce, se nyní stala zcela novou zkušeností. A ty jsi studovala Bibli a objevovala věci dávno přede mnou. Lidé si vždycky mysleli, že věříš jen proto, že věřím já, že? Ne, bylo to naopak. Ty jsi uvěřila dávno přede mnou. No, ano. Myslím, že zkušenost, kterou mi dal Bůh, kdy jsem věděla, že toto je důležité, od té doby to všechno vstřebávám. Přečetla jsem všechno, co jsem mohla. A když se dostaneme k otázce soboty, změnili Boží zákon, zrušili sobotu a změnili ji na neděli. Studovala jsi Bibli? Co se stalo, když jsi ji prohlížela? Ano, na každé stránce bylo o sobotě a 10 přikázáních. Další stránka, sobota, 10. Nezáleží na tom, kam jsi se podívala. Bez ohledu, kam jsem se dívala. Starý i nový zákon. Nebylo to nadpřirozené? Bylo to nadpřirozené. Aha. Ano, přijala jsem to hned. Přijala si to. A pak mi někdo dal tento dokument napsaný proti sobotě. Kolega z univerzity. Vlastně to byla sekretářka. S nikým na univerzitě jsem o sobotě nemluvil. Ani o mém nově objeveném zájmu o tyto věci. Ale ona ke mně přiběhla na chodbu a řekla, chci, aby si to přečetl. Zřejmě byla křesťanka. Dala mi o tom článek, proč je sobota špatná a neděle správná. Pořád jsem byl pěkně naštvaný. A říkal jsem si, proč by mi to dávala? Neměl jsem čas a tak jsem to dal tobě. A řekl jsem, přečteš si to? A já jsem si to přečetla. A ani jeden z argumentů, které použili, nebyl biblický. Necitovali žádný biblický citát, pouze ten a ten otec řekl to ten a ten biskup. A tak jsem si uvědomila, že se to nezakládá na Biblii a já to nemohu přijmout. A tak... Takže článek proti sobotě, který jsem ti dal, tě přesvědčil, že sobota je správná, protože Bible říká něco jiného. Trvalo mi mnohem déle, než jsem se k tomu dostal. Protože proč bych měl dodržovat sobotu? Abych si připomínal 6 dní stvoření, když nevěřím ve stvoření za 6 dní. Celá otázka evoluce a stvoření byla klíčová. Protože když jsem to pochopil, když jsem o tom dostatečně bádal, abych si uvědomil, že Bible může být věrohodná. Do té doby jsem Bibli nemohl věřit. Když nemohu věřit Genesis, jak mohu věřit zjevení? Rozhodně. Zjevení však obsahuje předepsané dějiny a stejně tak Daniel. Jak jinak si to vysvětlit? Je to takový protimluv. A já jsem potřeboval fakta. Potřeboval jsem to jasně a na rovinu. Ale jakmile pochopíš, že Bible je pravdivá, pak začíná dobrodružství. Vyrostl jsem tady, v této zemi. Byl jsem evolucionista. Nevěřil jsem v Boha. A viděl jsem jen to, co vidíte. Ale poselství je s tím nějak stále neoddělitelně spjato. Stále je v něm krása, kterou nikdo nedokáže vysvětlit,
kterou můžete pouze zažít. A to je jen nepatrný zbytek toho, jak to tu kdysi vypadalo. Probouzí v duši něco, co ateista nikdy nedokáže ocenit. Vždycky jsem věřil, že člověk žije, umírá a odchází. Konec. Nyní je tu však ještě něco navíc. Je tu naděje na něco většího. Pro něco ještě lepšího, ještě krásnějšího, než je toto. Dokážete si představit, jaké to musí být se všemi těmi zvuky kolem? Musí to být fenomenální. A když se dívám na všechny ty tvory a žasnu nad jejich rozmanitostí, které nacházíme v přírodě, napadá mě, že jsem kdysi věřil, že všechna tato stvoření a vše, co zde existuje, je jen dílem náhody. Jako přesvědčený evolucionista jsem mnoho let vyučoval evoluční teorii na univerzitě. Je pro mě těžké myslet tak, jak jsem myslel dřív. Jak přesvědčíte zarytého evolucionistu, že vše, co vidíme, čeho se dotýkáme, a to, co cítíme kolem sebe, není jen výsledkem náhody? Když člověk přestane věřit v evoluci, život na univerzitě se stává velmi obtížným. A tak jsem dal výpověď, vzpomínáš? Mm-hmm. Ředitel si mě zavolal a... Musel jsi si koupit oblek, abys k němu mohl jít. Protože jsem tehdy žádný neměl. Ne. A položil mi mnoho otázek. A jedna z nich zněla... Co je pravda? Kdo má pravdu? Těžká otázka, zvlášť když jsem mu to nechtěl říct. Co všechno se mi honilo hlavou, protože jsem si stále nebyl úplně jist. Stále jsem byl trochu zmatený. A dokonce se trochu stydím přiznat pravdu. Ano, je to tak. Ale nakonec jsem mu to v podstatě řekl a byl jsem bez práce. Rozhodli jsme se, že jediný způsob, jak přežít, je pravděpodobně prodat to, co máme, koupit farmu a zkusit farmařit. Myslel jsem, že moje univerzitní kariéra je u konce. Která sekulární univerzita by chtěla někoho, kdo věří ve stvoření? Jak jsi to všechno vnímala? Bylo to pro nás velmi těžké, protože děti byly... Právě nastoupily do školy a začínají si zvykat a my přemýšlíme, že je vezmeme ze školy. Stovky kilometrů daleko do farmářské komunity, kde se lidé nechovali k cizincům zrovna přátelsky. Ano, bylo to velmi nepřátelské prostředí. A dům jsme prodali, dali jsme ho na inzerci a byl pryč. Za jeden den. Za jeden den. První člověk, který si ho prohlédl, si ho koupil. A v té době byl známým mužem. Hrál rugby za národní tým. A v našem podniku jsme měli dva další partnery a vyrazili jsme do divočiny.
Byl to zážitek jako v divočině. Tehdy jsme ještě neměli osobní vztah s Bohem. Vůbec jsme nerozuměli celé té věci s Bohem. Ne. A tak jsme to řekli našemu partnerovi. Když musíme Boha o něco požádat, raději se ho zeptej, protože ho znáš lépe než my. Tvoje telefonní linka je pravděpodobně lepší než naše. Tak to bylo. Museli jsme se naučit nespoléhat na nikoho jiného než na Boha. Ďábel mě může odfouknout jako vítr pírko. Ale pokud jde o spravedlnost, která obojí stojí po otcově pravici, ani všechny pekelné bouře proti němu nic nezmůžou. To je spravedlnost, v níž chci stát. Není to úžasné? Bůh miluje všechno krásné. Neochvějný důkaz nám dal v díle svých rukou. Dal našim rodičům krásnou rajskou zahradu, kde vyrostly statné stromy všeho druhu, užitečné i okrasné. Všude byly krásné a vzácné květiny, které hýřily barvami a vůní. Adam měl na starosti zahradu. Stvořitel věděl, že Adam nebude šťastný bez práce. Chutná jako kombinace melounu a okurky. Jako ovoce není nijak zvlášť chutné, ale chutná spíše jako okurka, takže se hodí do salátu. Těšil se z krásy zahrady, ale nestačilo mu to. Musel mít nějakou práci, aby udržel tělesné orgány v chodu. Dokud bude trvat země, nikdy nepřestane sedba a žeň, studeno i horko, léto a zima, den také a noc nepřestanou. Bůh chtěl, aby člověk byl šťastný, když pěstuje vše, co pro něj stvořil, a aby měl hojnost potravy a plodů z rajských stromů. Ti, kdo zachovávají Boží přikázání, budou dýchat nesmrtelnou sílu pod stromem života. Obyvatelé světu bez hříchu budou po nekonečné věky s láskou hledět na zahradu, vzor dokonalého Božího stvořitelského díla, které nebylo zasaženo prokletím hříchu, a to je příklad toho, jaká by mohla být celá země, kdyby člověk uskutečnil slavný plán Stvořitele. Pokud se chcete dostat ven, musíte pracovat. Prostě to musíte udělat, pokud nemáte moc peněz. Nemusí to být tak velké, je to jen divočina. Na divočině se mi líbí, že tu není nic. A kolem tebe je prostor, můžeš křičet, můžeš vzít kámen a odhodit ho co nejdále, ale přitom ho nevyhodíš z pozemku. Je to těžká práce a se zednickými pracemi mi pomáhali 3 nebo 4 místní lidé. Nekvalifikovaní, stavební dělníci, množství práce uvnitř, kterou jsem dělal, když jsem se vrátil. A moje žena měla těžkou nehodu a nemohla vůbec pracovat. S ničím na budově nemohla pomoci. Mohla jen říct, jak si přeje mít zahradu. Ale chodila o berlích, nemohla sama nic dělat. Protože celulóza má také tuto strukturu, a polarita vody je následující. A vytáhne se další molekula a další, a tak voda vyvírá až nahoru. Tento artéský pramen, ale jakákoliv nečistota, jako jsou těžké kovy, molekuly větší než molekuly vody a molekuly bez polarity, se nezvednou.
Konání dobra je vynikajícím lékem na nemoci. Ti, kdo chtějí pomáhat, mají prosit Boha o pomoc a On jim slíbil, že je vyslyší. Jejich duše se nasytí v čase sucha a budou jako zavlažovaná zahrada, jejíž vody nepolevují. A tak to Bůh ve velmi krátké době zařídil během několika měsíců a za mnoha zkoušek a okolností, o kterých píšeš ve své knize a nemusíme je opakovat. Najednou jsme byli sami, bez partnerů, s veškerou odpovědností a bez příjmu. Ekonomika se kvůli sankcím propadla, Jihoafrická republika byla ve světě vyvrhelem, inflace prudce vzrostla a bankovní úrokové sazby se zvýšily z několika procent na 35 až 36 % za rok. Bankovní půjčku si nikdo nemohl dovolit. A tak jsme v podstatě zkrachovali. Žádná práce, žádný příjem, žádná podpora, nic. Pokoušeli jsme se farmu prodat, ale za takový úrok nebyl nikdo ochoten zaplatit. Ne, nikdo ji nechtěl koupit, takže její hodnota dramaticky klesla. A tak jsme ji nemohli prodat a nemohli jsme si ji nechat. A neměli jsme práci. A nebylo nikoho, kdo by se za nás modlil k Bohu, protože byli pryč. Museli jsme se k němu tedy modlit sami. Vlastně jsme byli dost hloupí, že? Ano. Učili jsme se za pochodu, nevěděli jsme přesně. Byli jsme pokřtěni a pak jsme odjeli na farmu. Takže nemáme zkušenost s tím, jak Boha uctívat a jak mu důvěřovat. Takže... To jsme netušili, nic jsme nevěděli. Vůbec jsme nepoznali ducha proroctví. Nic. Proč nám to nikdo neřekl? Věděl jsem, co napsal Daniel, co říká kniha Zjevení. Věděl jsem, že Ježíš je Mesiáš. Ale... Žádná zkušenost s Bohem. Neměli jsme žádnou zkušenost s Bohem. Ani jsme s ním nechodili. Ale tato farma nás měla naučit této zkušenosti s Bohem. Naučit se, že můžeme důvěřovat pouze jemu, že nemůžeme věřit nikomu a ničemu. Když se vše zhoršilo, skončilo to dost smutně. Dříve nám volali lidé, kteří nám říkali, že jsme na špatné cestě. A vzpomínám si, jak mi volal můj bývalý kolega a pronesl ta nejstrašnější slova o duchu proroctví. A zmínil jméno Ellen G. Whiteové. Nikdy předtím jsem o ní neslyšel. Vzpomínáš si na Colportera? Muže, který prodává knihy a který občas přijel na naši farmu a zanechal nám nějaké knihy. Vzpomínáš si na něj? Ano. Byl to milý muž, že? Připomíná mi François Duplessis. Stejná povaha, stejný typ člověka. Zanechal nám nějaké knihy a když tento muž tak proklínal její spisy, vzpomněl jsem si, že bychom jich mohli mít několik. To nás oba přimělo začít je číst. Vzal jsi tu knihu. Která to byla kniha? První, kterou jsem četla, byla Rady o výživě a pokrmech. A moje první byla Touha věku. Ano. A četl jsem si tu Touhu věku a ty jsi si četla Rady o výživě a pokrmech a můj život se ze dne na den změnil v utrpení. Vzpomínám si, jak jsem zkoušela vařit bez vajec, bez mléka. Maso ani nebylo to nejtěžší, ale bez vajec, mléka a sýra to byl problém. A jednoho dne si řekl, podívej,
tohle už nemůžu jíst. Odteď budeme jíst chleba, ovoce a ořechy, dokud nebudeš umět dobře vařit bez těchto věcí. A to jsme také udělali. Celý rok jsme měli ovoce a cereálie a chleba a trochu zeleniny, ale hlavně ovoce a ořechy. A cítili jsme se lépe než kdy jindy. Byli jsme tehdy velmi zdraví. Ano. A když jsem získala praxi, začali jsme znovu vařit. Ano. Protože musíš přeučit svůj vkus. Ale stejně jsme byli úplně na dně. Zkrachovali jsme a nyní jsme museli mluvit s Bohem. Četl jsem knihu Touha věku. Už jsem věděl, kdo je Ježíš. A porovnával jsem to všechno s Biblí. V podstatě jsme hledali sami sebe. Kromě těchto knih jsme neměli žádného učitele. Mimochodem, jsou to ty nejlepší učební pomůcky, které můžeš mít. A pak jsme si jednoho dne sedli, protože jsme neměli žádné další zdroje, žádné jídlo, nic, žádné peníze v bance, velký dluh, který jsme nemohli splatit, a oba jsme poklekli. Byli jsme velmi sklíčeni. Byli jsme ve velké depresi a modlili jsme se, co jsme udělali. Řekli jsme si, že napíšeme dopis Bohu. Možná nám bude lépe rozumět, když mu napíšeme. A tak jsme mu to napsali. Napsali jsme mu, drahý Bože, a vysvětlili jsme mu náš problém a... V podstatě jsme mu řekli, že jsme došli na konec cesty, že nevidíme žádné východisko, že jsem vzdělaný v tom, co jsem kdysi učil, že se nemohu vrátit na univerzitu, že mě nevezmou. Tak jak máme přežít? Co máme dělat? A napsali jsme dopis a podepsali ho. Podepsali jsme ho oba. Ano, dali jsme ho do obálky a nechali na stole. A šli jsme spát. Ano. A další ráno... Měl jsem telefonát. Byl to univerzitní profesor. Zeptal se mě, mohl byste ještě učit? Jste k dispozici? Nemohl jsem uvěřit vlastním uším. A řekl jsem, ano, proč? Odpověděl, máme tu někoho, kdo si vzal na rok dovolenou. A my potřebujeme náhradu. Byl bys ochoten to udělat? Řekl jsem, ano, ale pravděpodobně jste slyšel o mé změně názoru na evoluci. On odpověděl, chci, abys učil pouze fyziologii. Je mi jedno, čemu věříš. Pomohl bys nám na rok? Řekl jsem, ano. A pak něco řekl, což mě opět schladilo. Řekl, musí to schválit správní rada a rektor. Ozvu se vám, až to bude vyřešené. Bude to trvat několik týdnů. A my jsme řekli, děkujeme ti, Bože, ale za pár týdnů budeme pravděpodobně mrtví. Potřebujeme nějaký příjem. A tak jsme to nechali. Asi o 2 hodiny později zavolal znovu a řekl, stalo se něco velmi podivného. Na chodbě potkal rektora univerzity a řekl mu, že s ním chce o celé záležitosti mluvit. Mohli bychom si o tom promluvit? Rektor řekl, jsem na cestě do zahraničí, nemám na to čas. Co potřebujete? Vysvětlil mu to a rektor řekl, kde je ten dokument? Podepsal to a bylo to, byl jsem přijat. Zeptal jsem se, kdy? Bylo to v pátek. V pondělí. To jsou jen 2 dny. Pamatuješ si to? Mm-hmm. A tak jsme měli ještě větší problémy, protože co teď s farmou? Měli jsme krávy, které bylo třeba podojit. Kdo to měl udělat? A zatímco jsme stále přemýšleli, jak to udělat, co se stalo?
Myslím, že to bylo druhý den. Na dveře zaklepal mladý pár ze Zimbabwe. Najednou tam stáli. Řekli nám, víme, že jste nás nečekali, ale opravdu potřebujeme někde přespat. Pracovali jsme na farmě v Zimbabwe a nemohli jsme tam dodržovat sobotu. Majitel farmy nás vyhodil. Můžete nám pomoci pracovat pro vás? A my jsme řekli? Řekli jsme, děkuji ti, pane, za odpověď na modlitbu. Tak převzali naši farmu a já jsem měl okamžitě práci. Což způsobilo další problém. Museli jsme se přestěhovat. Najít si bydlení. To už je vše vyřešeno. Myslím, že si o tom psala. Takže jsem se vrátil na univerzitu jako dočasný zástupce. Bylo to jen na rok. A když se rok chýlil ke konci, přemýšlel jsem, co budeme dělat teď. A pak, než mi vypršel čas, který jsem strávil jako náhradník, volali mi z jiné univerzity. A stalo se totéž. Někoho jsem tam nahradil. A když tento záskok skončil, bylo to velmi zajímavé období, protože jsem na té univerzitě měl spoustu přednášek o stvoření a evoluci a způsobil tam naprostý chaos. A když jsem tam skončil, přemýšlel jsem, co dál. Dospěl jsem k závěru, že musí existovat architekt, designer. Na naší univerzitě jsme měli diskuzní hodinu o evoluci a tehdy jsem si vytvořil seznam asi 10 otázek, které se mi zdály, že vážně zpochybňují obecné evoluční myšlení. Tyto otázky jsem postupně napsal na tabuli. A výsledek byl pozoruhodný. V mých spolupracovnících se objevila taková zloba, takový vztek. A nakonec to přerostlo v otevřené nepřátelství a nenávist. A mně došlo, že evoluční teorie není jen předmětem vědecké debaty. Je to náboženství. A s mužem, kterému si ve své knize říkala strýček Frenchy, jsme navázali trvalý vztah v oblasti evangelizace. A celý rok jsme s ním pracovali na plánování konference. A dělali jsme kampaně po celé kapské provincii. Evangelizovali jsme v kapském městě, v Párlu. Evangelizovali jsme všude, dokonce i v opeře v kapském městě, která byla zcela plná. A nejen jednou, byly to opravdu úžasné chvíle. A on tě učil, byl tvým učitelem.
Kdyby tě nepřivedl k evangelizaci, pravděpodobně bys s tím nikdy nezačal sám. Správně. Pán si ho použil, aby tě přivedl k tomuto světu. Evangelizace. A tak se pro mě evangelizace stala druhou přirozeností. A pak ho přeložili. Byl přeložen do jiného, velmi vzdáleného okresu. A byli jsme opět sami. Zahájil jsem vlastní kampaně se svými přednáškami, ale pak skončil rok, když jsem je zastupoval, a měli jsme problém. Kde najdu práci? Co budu dělat? A když se rok chýlil ke konci, měl jsem další telefonát, opět z první univerzity. Požádali mě, abych se přihlásil na pozici, kterou nabízeli. Profesor mi zavolal a říkal, tohle místo je vaše. Stačí poslat přihlášku. Tak jsem poslal žádost a po nějaké době se mi znovu ozval a říká, kvůli novým zákonům v zemi už na neštěstí nemůžete tuto pozici zastávat. Znovu jsem položil telefon a zamyslel jsem se, co teď. A stejně jako předtím, brzy znovu zavolal a říká, toto místo je vaše. Protože člověk, kterého chtěli zaměstnat, odmítl pracovat za takový plat. A my jsme byli ochotni pracovat za cokoliv. Za cokoliv, jen aby jsme měli co jíst. Zkrátím to, je to jen velmi krátká doba. A já jsem tam dělal svou obvyklou práci. Profesor na neštěstí onemocněl a zemřel. Vypsali konkurs na jeho místo a byl jsem povýšen na profesora a vedoucího katedry. Bůh mi úžasným způsobem otevřel dveře a já se vrátil na univerzitu. Ale ne pod nějakou záminkou. Oni dobře věděli, čemu věříme. Bůh nás na tom místě zázračně udržel 15 let. A postaral se o všechny naše potřeby. Je to úžasné, že? Bůh je dobrý. A zázraky, které se staly, jak jsme se konečně dostali z dluhu a všechny tyhle příběhy. Na cestě vedoucí do Božího města nejsou žádné překážky, které by ti, kteří věří v Boha, nemohli překonat. Neexistuje žádné nebezpečí, kterému by nemohli uniknout. A není v něm smutek, žal ani lidská slabost, na které Bůh nepřipravil lék.